Letos nám tady začíná kulturní léto v Čáslavi. Měli jsme to štěstí začít strongmanem. Je to 20. jubilejní ročník, je to mezinárodní závod. Letos nás poctil svou návštěvou Francouz. Doufám, že se mu tady líbilo. Diváci super, děkuji, že nás podpořili. Čáslaváci jsou super publikum. Vždycky přijde hodně, vždycky fandí a je jim úplně jedno, jestli je to Čáslavák, Pražák, kluk z Mostu a nebo Polák. Prostě vědí, že my jako závodníci tu podporu potřebujeme od nich a dávají nám ji.